Je čas se vrátit do práce! Maily! Proč Tort zase odešel? Kdy bude další epizoda? Vážně, Edward skončil? Napadá animaci? Klik! Drahá Edward skupinko, napsal jsem Edward fanfikci. Dal jsem si s tím celý rok, ale jsem na to hrdý. A myslím si, že by to mohla být dobrá epizoda. Dej vědět, co si o tom myslíš. Dobře, tak se podívám, co tu máme. Ed a Matt chillují na gauči. S televizní reklamou na šunkovou kolu. Tom přijde a svlíkne si svoje... A... To prdele. Fuj. To piči. Proč? Moje oči! Na obličej? Proč na obličej? Ty pičo! To je jak kdybys ani neznal ty postavy! Zůru nohama! S natahovací šňůrou! Odkud se vzala ta lama? Nemyslím si, že zadržím dech tak dlouho! Vždyť to nikdo nedokáže! Aspoň, že tam dali i Maďu Toma. No tak počkej! Konec! Otazník! PS? Připojil jsem k tomu obrázek? Vím, co se musí udělat. Tady leží Matt. Ta práce mě sere.